věděl, že když začnu mluvit a budu mluvit nějaký píčoviny, tak že se všichni stišej. Prosím vás, já tady se pokusím představit projekt, na kterém jsem pracoval společně s Čápem, kterému říkám Žárovka. Je to projekt, který používáme čistě na výrobu základních webů. To znamená, když přijde klient a chce nějaký základní web typu potřebuji prezentaci pro firmu. Klasika, na tom máme většinou typické věci jako třeba administrace stránek, kontaktní formulář. 5 let zpátky se tam dávaly ještě ankety. Tak na tohleto přesně vyrábíme framework, kterému říkáme Žárovka. Já teďka jsem hrozně vděčný za prezentaci NETED 2.0, protože Tomáš Čáp, na rozdíl ode mě, je dlouholetý NETED programátor. Zatímco já jsem teďka poslední 2 roky neprogramoval. To znamená, že v tuhle chvíli Žárovka není postavená nad NETED. To, co tady budu ukazovat, není nad NETED, nicméně bude. Někdy v horizontu měsíce 2. My všechno, já o tom budu mluvit potom dál, my všechno budeme převádět a budeme se to snažit stavit jako komponentu. Tak, to je takový disclaimer hnedka na začátku. Animal Group je uskupení, který jsem založil já, mé jméno je ještě jednou Pavel Ptáček, s kamarádem. A vyrábíme pod touhle značkou weby a různě spolupracujeme se společnostma na trhu. Já nejdřív asi začnu tím, kdo jsem já. Jsem se označil za konzultanta, protože to hrozně nemám rád a protože konzultanti většinou víc mluví, než pracují. Programu od roku 2002, jak jsem říkal, poslední pár roky jsem neprogramoval a dneska dělám jednak na volné noze, jednak jsem technology directorem v tuto chvíli sám sobě si v rámci webdesignerského studia s Velvo Studio a jednak mám na starosti v rámci investorského klubu jménem Tomcat operace v Asii, na kterých jsem začal pracovat vlastně 2 roky zpátky. Tak, teďka po tom, co jsem si namasturboval ego, budeme pokračovat dál. Co je vlastně Žárovka? Jak jsem říkal, my nekoncipujeme Žárovku jakožto hotové CMS. Já si to přepnu. Já jsem přemýšlel, jak to vlastně kloudně vysvětlit. A dospěl jsem k takovému závěru. Předtím, než přišly CMS, já nevím, jestli tady někdo pamatuje PHP Nuke, předtím, než přišly... Předtím, než přišly CMS... Já dělal předevčírem. Předtím, než by někdo vyrobil CMS PHP Nuke, tak věřím, že bylo možná něco ještě předtím. Každopádně, stejně jsme vždycky všichni psali zdrojový kódy a stejně vždycky i dodnes, dneska kopírujeme mezi jednotlivýma projektama. To znamená, že když k mně přijde nějaký nový klient a řekne, já chci to, tak já se podívám do starých kódů a jenom to copypastnu, protože to je mnohem efektivnější. Framework tím pádem je víceméně pouze kolekce těch kódů, akorát, že je to kolekce těch kódů od více lidí. Což zároveň znamená, že ty lidi řešili i problémy, které já jsem ještě nemusel řešit, protože dělám na jiných klientech, řekněme. CMS je to samý jako framework, akorát je dotažený dokonce až do fáze, kdy tam mám vyřešený všechny moduly, mám tam vyřešený všechny databáze, kompletku a v podstatě to jenom vždycky edituju. Já úplně CMS nemám rád, protože ve chvíli, kdy potřebuji funkci, se kterou ty tvůrci v tom CMS nepočítali, tak si projdu celý to kolečko napříč celou aplikací a hlavně to CMS potom musím skopírovat a nemůžu s ním potom už jakkoliv hejtnout. Toho klienta uzamknu na té verzi, dejme tomu Drupalu, a pak se mi to hrozně obtížně migruje na vyšší verze kvůli tomu, že jsem tam v tom Drupalu někde udělal vevnitř změnu
A kdybych chtěl stáhnout novou verzi, tak tam tu změnu musím s ním promítnout. Já jsem do Drupalu, nechci se vám trefovat do Drupalu, ale je to pořád CMS to a já si to bude CMS to. Pokud to děláš dobře, tak nikdy nesáhneš na jádro Drupalu, tudíž můžeš dál a dál upgradeovat to a rozšiřuješ o formu modlima. Mm-hmm. A tím pádem jakoby seš v pohodě a upgrade path existuje i mezi major verzema, je ze šestkový na srničku. Na to špak na nějaký. A teďka filozofie, když mám modul, jsem firma, mám nějakou kolekci modulů. Co se stane, když já ten modul musím upravit pro toho jednoho konkrétního klienta? Tak uděláš patch, pošleš ho potom do e-shiftu, a buď ho přidaj nebo ne, anebo si můžeš pořád nechat patch, můžeš mít vlastní nějaký takový, jako my, tomu, my máme něco jako makefile, když máš nějakou svoji distribuci, kde můžeš vlastně si potom postavit celý web, který ti to opečuje potom a ty víš když, pořád, když, co si udělal. Když člověk potřebuje ve standardním modulu nějakou funkcionalitu, třeba PHP, neuměli třídit podle víc než jednoho kritéria, takže když si to člověk dodělal, tak ten modul stejně musí přepsat, když se to upgradeuje, protože... Dobře, mně jde o to, že já vezmu nějaký modul, dejme tomu Pages pro zprávu obsahu na webu. A upravím ho tak, aby mi podporoval nějakou obskurní funkci jenom pro tohohle jednoho klienta. Nicméně, ten modul v té základní verzi, ze který jsem ho kopíroval, používám pro 10 dalších. Pokud já ten modul potom updateu, tak nemusím updateovat jeden, ale musím updateovat dva. To se může stát. A tohle je právě to, co já se snažím adresovat tím, že říkám, že CMS je moc, protože přesně tomu já se snažím vyhnout. Já chci mít jednu codebase, já chci mít jedno nete, chci tam mít jednu nástavbu a chci to potom používat na všechny svoje klienty. A takže když uděláš jednu změnu pro nějakého klienta, tak zase další udržovat dvě věci? Ne, cílem je nedělat změny v tom frameworku, respektive v tom Drupalu, ale ani v těch modulech. Takže nebudeš nic změnit v ní? Ne. Tak to je zajímavé. A kam se to bude vyvíjet? Zpětně v čase. Tam... Já se k tomu dostanu. Za mě, my jsme, když jsem přemýšlel nad tím, jak to celý uchopit, tak jsem se díval na to, co vlastně vyrábíme. V drtivé většině případů stejně vyrábíme jenom administrace stránek, stejně vyrábíme jenom kontaktní formulář a občas nějaký produktový modul nebo něco na ten způsob. My jsme tu architekturu modulovou minimalizovali tím způsobem, že vlastně ten modul vezmeme a nagenerujeme. Jo, to je jenom tak jako rychlá odbočka. Já totiž si přesně nepamatuju, jak jsem ty slidy poskládal za sebou, takže to musím občas takhle jako vařit z vody. Každopádně. Dobrý, teďka jsem se zacyklil. Jsme jinde, než jsme chtěli být, no. Jo, tak. Zároveň jsem přemýšlel, kde jako programátor trávím nejvíc času. Většinou ho trávím nejvíc času v šablonách. Já, protože dostanu nějaké zadání, dostanu od grafika grafiku a potřebuji to nakódovat, nakóduju to, připojím tu nějaké JavaScripty a pak to implementuju do systému. Aby jsme se vyhnuli tomu, právě co tady byla diskuze kolem těch modulů a jejich editace, tak jsme si sami sobě si odpověděli, že ty moduly budeme generovat. Budeme generovat k nim databázi, budeme generovat k nim klasu, která je víceméně prázdná a dědí všechno od základní klasy a tím to víceméně končí. Protože, jo, a ještě nagenerujeme administrace. Protože stejně ve finále, když mám Pages modul, nebo mám, řekněme, tedy modul pro správu obsahu, nebo když mám anketní modul, nebo cokoliv, tak k tomu potřebuji administraci, se kterou ten klient nějakým způsobem má pracovat, a potřebuji k tomu
nějaký lehký ORM, který mi zpřístupní ty data. To řešíme tím způsobem, že nagenerujeme rovnou view v databáze. My kvůli tomu, že vlastně nad tím viewčkem potom selektujeme všechny data a dostaneme se k tomu, co tam vkládáme z toho z té administrace. Tak. Já teďka doufám, že je to vidět. Jo. Je to vpravo. Reálně to byla asi nějaká myšlenkový posun dneska ráno, když jsem to tam házel doprava. Ale reálně my model, tedy konkrétně přesně modul administrace i databáze, generujeme na základě tohohle IMI souboru, kde já se nadefinuju, co to je za model, od čeho to dědí, což je tedy built-in modul, kterému se snažíme vyhnout, ale používáme dva. A potom si tam nadefinuju jednotlivý fieldy. Reálně ten, každá ta položka v té databázi a každá položka v tom systému obsahuje nějakou kolekci fieldů, která určuje, co to je za item, třeba IDčko, co to je za verzi a tak podobně, co to je za jazyk. A tady si už definuju jenom, co tam potřebuji vidět. A tohle to je právě ono, protože každý pages, každý modul na správu obsahu webu u nás obsahuje jiný fieldy. Tedy někdy tam mám title, někdy tam mám perex, někdy tam mám descriptionu v rámci stránky a někdy tam mám title a někdy tam mám jenom descriptionu. Zase pro content té stránky. Záleží na tom, kterým klientovi, záleží na tom, kterým designu. Většinou to probíhá tak, že si prohlídneme design a na základě toho si nadefinujeme, co bude který field pro danou šablonu. Na základě toho napíšeme toho. Tohle to nám rovnou nageneruje administraci, což já tady na to pustím server. A rovnou se můžeme mrknout. Ať tady nemluvím do... Ať tady nemluvím do svýkáze. Ve chvíli... To je ta nádherná hladinka, kterou jsem zrovna chtěl vidět. Ve chvíli, kdy já se podívám do té administrace, tak si to tady teda trošku zmenším. Tak reálně já vidím vlastně title, který jsem si nadefinoval, vidím short description, vidím nějaký vizivik editor, tlačítka, která potřebuju, kolekce souborů, respektive obrázků, která zrovna potřebuju pro ten daný projekt. Samozřejmě URL adresu, identifikaci, kde definuju URL adresu jakožto routu a šablonu a eventuálně doménu. My máme v tom systému zpracovaný multidoménový přístup, kdy na jedné instalaci můžeme mít více domén zavěšený, tím pádem to můžeme mít schrnutý, respektive sloučený v jednom administračním rozhraní, což je jednodušší pro klienta, pokud je web má věc. Samozřejmě není potřeba to používat. Máme tam vyřešené automatické jazykování, takže jsme schopni bez ohledu na vlastně identifikaci té stránky identifikovat zároveň, co je to za jazyk toho webu a jsme schopni vlastně takhle, nebo jinak, takovýmto způsobem pracujeme. Jo? Já si nageneruju databáze, nageneruju si admin a pak už to tam jenom sekám a vyplňuju šablony. A tohle to je právě přístup, který kritizuju na CMSkách, že vlastně ta administrace je předpřipravená a ve chvíli, kdy tam ten půjde,
Dokončím. Jo. A ve chvíli, kdy já potřebuji přidat field nebo upravit field, tak se ve většině případů dostanu do problému, kdy potom vlastně ten field mám jenom na tom jednom projektu. Nicméně žárovka je postavená tak, že ty custom fieldy vlastně na nich stojí a padá. Že na každém tom projektu ten admin mám jiný. Právě proto, že se generuje z konfiguračních souborů. Já bych jenom k tomu chtěl říct, že třeba jako, já bych do toho nerejpal, kdyby to už bylo postavené do nete, protože bych se asi necítil tady moc dobře, ale... Já to kápu. Ale tohle je v podstatě taky znovu objevování kola, že třeba jako to, jak si tady kritizoval třeba ten Drupal, teda vezmu to, že jsem Drupal, tak Drupal tohle konkrétně přesně dělá. My tomu říkáme features, že v podstatě tohle je exportovatelná konfigurace. To je všechno. Drupal ten má třeba různý typy obsahu, všechny tyhle ty věci, rozšiřující moduly, které dokážou exportovat různý proměny z toho CMS, cokoliv si člověk nastaví v tom Drupalu. Takže vlastně vesměs já dokážu v Drupalu exportovat tohle, to je page, tohle je tenhle content type, ten používá tyhle ty funkce, další moduly třeba, co tam má, když je to exportovaný, všechno tohle budu mít v kódu. Vygeneruje se to něco jako modul. Je to vlastně tenhle generátor modulů. No. Přesně tak. Vlastně. Exportovaná konfigurace. Jednou tenhle modul, děláš, použiješ tisíckrát. Přesně tak. Tenhle modul já můžu vzít, hodit se to na všechny weby, co mám. Mm-hmm. Nehledě na to, že třeba tyhle features si hlídají, že můžu mít něco jako třeba máme RPM balíčky nebo prostě jako balíčky v Linuxu, tak dokážeme mít třeba takovýhle jako server pro feature server, který vlastně hlídá ty změny na tomhle serveru a hlídá všechny tyhle ty jakože, že věci a zároveň to hlídá třeba dependencies dalších modulů a všechny tyhle věci, což je jako ještě daleko dál než třeba tady. Jasně, ten váš systém. Čili vy jste schopný mít jednak různý databáze pro různý projekty, bez problémů. Samozřejmě. A různý administrace pro různý projekty. Samozřejmě. Ale mezi náma tohleto je znovu objevování kola, protože stejným způsobem, pokud se nemýlím, fungovalo Symfony. To taky generuje administrace. To neznám. Takže ono, ano, reálně to je znovu objevování kola, je to kvůli tomu, že se mi na tom pracuje jednodušeji a hlavně kvůli tomu, že to chce jinak implementovat do tohle. Je to otázka, že? Zajímalo mě, když se to všechno bere z nějakého defaultného nastavení. A to vyzerá potom ta databáza. Už já, když jsem jeden klient, mám tam title, description a tag. Potom jsem druhý klient, mám tam iba title a description, hej? Tak mám v té databáze jaký text? Jo. Mám to jít zbytlo? Jo, takhle. Nemáš. Tam je to... Tam vyskytne modul, ktorý má 25 fieldov zrazu, jasne, kopu pre všetkých klientov a jeden z nich si chce 2 a potom ich tam má 25, tak... A přesně tomuhle tomu se chceme věnout, ono to funguje tak, že já v chvíli, kdy mám ten jiný soubor, tak se mi z toho nageneruje databázová tabulka, která obsahuje pouze to, co potřebuje. V té prezentaci, co jsi dělal v tom screencastu, že jo, tak to má Dostalo rozum. Tohle je starší prezent. Já jsem vás tak na kojku jsem ještě neaktualizoval. Ono se to robí dost krátko. Stačí to takhle? No. Jo, my vlastně z toho nagenerujeme tu tabulku přímo. Na základě čehož rovnou nagenerujeme i tu výučku. Tam ke screencastu byl jeden zajímavý koment, který říkal, že by to mohlo být postaveno na nerelační databázi. S čím už relativně nesouhlasím, protože ono toho tam zase tolik není. My tam máme postavený přímo nativně v té databáze, máme vyřešeno verzování, takže jedna položka v adminu může mít jednak víc verzí, může mít víc skriptů a vlastně ty custom fieldy. Takže my jsme to udělali na MySQLku, dřív jsem to měl ještě na Postgrečku,
a tam šlo do těch právě výuček rovnou inzertovat, což bylo hrozně pohodlné, protože člověk pracoval jenom s jednou tabulkou, nebo řekněme tabulkou, a zanechal si toto, zanechal si konzistenci dát, ale to stejně asi škrtneme a přejdeme na relaci. Dobré. Další věcí, na které to celé stavíme, je, že neřešíme actions, co se týče prezenterů, co se týče kontrolerů obecně. My definujeme URL adresu přímo v šabloně a je to kvůli tomu, aby s, jak to říct, aby vlastně celý ten web, včetně administrace, včetně jednotlivých modulů, byl schopen vyrobit kode. Tedy nějak extrémně, řekněme, člověk, nebo já teďka nechci nikoho urazit, ale spíš to pojmenuji tak jako člověk, který pracuje s PHPkem a pracuje s ním, řekněme, půl roku. No, kdo se nemusí, kdo nemá ještě tak rozsáhlou znalostní práci. Když jsme nad tím přemýšleli, tak reálně MVCčku je to definované tak, že já musím předem v jednom souboru, tedy v bootstrapu, nasázet nějaké roles a na základě toho se mi volají dané akce, dané presentery a daná výučka. Mně se ty roles definovat v bootstrapu z principu nechtějí, protože stejně když ten web vyrábím, tak koukám do té šablony. Aspoň teda možná mám špatný workflow, ale to je takový můj přístup a mám to udělané takto. Routing jako takový má super výhodu, že nemusím vůbec v celé aplikaci, respektive ve všech šablonách, řešit URL adresy, protože vždycky dám link a na tom, na základě toho se mi vygeneruje příslušná správná URL adresa. Nicméně pokud řeším věc, které se říká, nebo pokud řeším JavaScript a řeším ho Ajaxem bez použití jakýchkoliv knihoven kromě jQuery, myslím bez jakékoliv nástavby, tak pokud chci změnit tu URL adresu, tak musím lézt do bootstrapu, musím lézt eventuálně do šablony a musím lézt do toho JavaScriptu. A mně se s tím líp pracuje, pouze pro pohodu. Líp se mi s tím pracuje, když to mám v té šablonce. Proto jsme to tam vytáhli a celou tu aplikaci vlastně dneska stavíme pouze na základě těch URL adres. Vzali jsme jednu takovou feature, kterou bychom rádi zachovali, snippety. Snippety v tuhle chvíli musím invalidovat, abych je vykreslil a poslal tomu JavaScriptu. Mám pravdu? No, to se dá částečně zaznout. Částečně. No. Na definuji si Unity a se ještě přišel a jak se pracuje ještě na přesně roč. My bychom chtěli nadefinovat potom rutinu, kdy budu zobrazovat přímo bloky. Nebo že respektive snippety. Ale že to automaticky invaliduje na základě URL adresy. Protože zase v tu chvíli můžu dát jen update blok. Nehledě na to, já ne vždycky musím volat nějakou akci v rámci vykreslování jednoho snippetu. Když mám snippet typu livestream, tak musím invalidovat po každé květěto Ajax request, ale já ten livestream volám pravidelně, třeba každou minutu, a snažím se načíst nové příspěvky v rámci toho systému. Tohle to je věc, kterou jsme zrovna nedávno řešili a potom na tom jsme zaplatili. To bude. Určitě. To napíšiš v metr na příště. Feature, která tam není, ale příště si sugeroval Ajax Box a for each interpretation. Ano, ale není ta. Tak.
Tam nejde o to, že tam není. Jakože tam jde o to, že já ji tam hrozně chci mít pro to jít v té žárovce máme. A proto jít v té žárovce i budeme. Další věc je, tady je, ono to teda moc není vidět, ale tady máme konfigurační řádek vlastně z té šablony, to rovnou můžu ukázat, a ukázku definice jazyku, kdy multijazykovost řešíme mimo jakoukoliv databázi a řešíme ji v podstatě stringovými údaje. Já ve chvíli, kdy se otevřu. Ve chvíli, kdy já se otevřu reálně projekt, v kterém žádný tak se mi zde, tak zde definuju přímo v té šabloně, jak jsem už říkal, jedna. Identifikaci, což je vlastně ta URL adresa s parametrem. A jednak doménu a jazyk napřímo. Což nám zase zjednodušuje práci, protože překládat můžeme samozřejmě podle gettextu, nicméně reálně se na základě jazyka, zažil jsem to už mnohokrát, na základě jazyka se mění menu, na základě toho se mění CSS a ve finále i klasy a tomu šablony. Proto my jsme to určení toho jazyka a vlastně vůbec celé té URL adresy přesunuli do té šablony, protože reálně my ty šablony stejně kopírujeme. Máme jednu pro českou, jednu pro angličtinu, jednu pro italštinu a tak podobně. A proto jsme to udělali takto, určitě. Když tam chceš poslat jeden div, tak musím poslat 10 živů. Co ty myslíš? No, že myslím, že chci nadpis nějaký, že chci prohodit dva nadpisy, tak musím prohodit 10 šablonách, když tam mám 10 jazyků. Reálně, když to máš v 10 jazycích a máš to rozdělené do 10 šablon, tak ano. Ty to dělat můžeš, musíš. Ono nakonec, jo, je to tak. Není to úplně praktické. Tak, jak jsi to řekl takhle. Nicméně... Ty výhody jsou jinže, no. Ty výhody jsou... A ty malý webby, no. Přesně tak. Ale žárovka necílí na velký systémy. Na velké web. Jo, kdybych vyráběl web, který obsahuje jedna, která administrace stránek, export toho katalogu do internetu, už to nepostavil na žárovce. Z principu. Akorát budu trochu nadávat, že si musím ten admin napsat sám. Ale to k tomu asi patří. Čím se ty šablony mohou lišit teda? V podstatě se liší, to záleží samozřejmě. Můžou se lišit, teoreticky by se mohly lišit pouze tím jazykem, nicméně pokud já ho neuvedu a pouze si odpodmínku jazyk přímo v šabloně, třeba v tuhle chvíli ifem, já to napíšu v té syntaxi. Tak to můžu vyřešit i takhle. Ty způsoby jsou samozřejmě ta, záleží na tom, jestli potřebuju. A když už jako se rozhodnou jít tou cestou udělat rezidentní šablon, tak čím se budou lišit teda? Cože? Když už se rozhodnou jít tou cestou udělat 10 různých šablon, tak jako já vlastně nevím, proč měl dělat. Ten jazyk je už známý asi o nějakou úrovni vyšší, protože já si tam můžu dostat nějaký obrovený jazyk. A mám jednu šablonu. Pro těch 10 různých šablon dělám proto, abych nemusel používat getext, nebo? Přesně tak. Tam jde přesně o to odstranit gettext, protože gettext mě třeba úplně není jasný. Je to zároveň také kvůli tomu, že já ani nevím, jestli je pro gettext dostatečná podpora na Hoskinsí. Vím, že když jsme ho nasazovali pro dopravní podniky,
tak jsme s tím měli docela pojeba. A já chci pouze minimalizovat vlastně tu práci, kterou ten člověk musí dělat, že už to programátor. Já totiž si nedovedu představit, že tato šablona říká, já to ještě jako copy-paste, nebo skopírování do jednoho souboru. To záleží. Občas je třeba homepage a homepage může vypadat, být nadizajnovaná 10x pro 10 různých jazyků. V takovou chvíli tu homepage ale udělám 10x. A využiju ten překonač v tom konfigurátoru nahoře. Pokud se jedná o typický třeba změnu nadpisu, přeložení nadpisu nebo přeložení chybové hlášky, tak použiju podmínku. A o podmínku si to v té jedné šablonce. Samozřejmě jako tam není nic proti ničemu. Tam jde pouze o to, že vlastně ten language a celé to routování jazykové, když tam mám oba dva způsoby zahrnuté najednou, tak to za mě žárovka řeší bez nutnosti jakékoliv databáze. Já už nebudu dál. Tak. Tohle je pouze příklad toho multidoménování, o kterém jsem mluvil předtím, kdy v Bootstrapu si přidám více domén, vždycky pod identifikací a URL adresou, kdy a žárovka se mi potom postará o rozdělení šablon a o rozdělení databáze. Tak. Další takový archetyp, a řeknu tomu archetyp, je, že my z principu nerveme v tuhle chvíli, ani nemůžeme v tuhle chvíli, protože to není postavené na mete, ale z principu rveme kód presenteru, tedy přesněji rendercast, do PHP souboru, který leží vedle té šablony. A je to opět kvůli tomu, abych byl schopen jakožto jednoduchý programátor nasekat celý web, včetně pár řádků, protože ve finále stejně v tom prezentoru mám jednu metodu, která obsahuje na definici, jak to je, definici CDček do šablon, což je ve finále stejně jeden řádek. Ale kvůli tomu musím uvalit do funkce a musím to mít opět stranou. Ono to rozdělení na to MVC dává smysl v velkých aplikacích z mého pohledu. Reálně tenhle ten PHP soubor se stejně v tom MVCčku vykoná, nebo MVPčku v tom prezenteru. Ale my to chceme oddělit, respektive odtáhnout od toho programátora, aby ten programátor koukal na šablony a na ten PHP soubor vedle toho. Kvůli tomu, že nám to opět přijde pohodlnější, než měl otevřený 150 složek data sebe. Dále jsme implementovali tři kroky vývoje Devil Stage Life, kdy dev je mě a kompu, Stage Alive je kvůli tomu, že Stage Alive by se měla chovat stejně, ale musí být nainstalována na stejném serveru a ten framework s tím musí počítat, protože se nám s tím potom líp pracuje. Stage je od toho, že se klient podívá na změny, které si requestují a podívá se, jestli jsou zapracované správně. Další věc, kterou jsme implementovali, byl nativní file systém, opět bez databáze, který nám zpřístupňuje přístup k obrázkům a k souborům systému v rámci opět URL adresy. Kdy já si u jednoho itemu, administraci řekněme, nebo vlastně use case reálný je takový, že já nahraju obrázek k nějaké stránce a v té stránce si pouze zavolám vyčkejší procesor, který v podstatě přes URL zpřístupňuje přístup do klasy image. Ve stádiu konceptu máme kombinaci více frameworků dohromady. My bychom hrozně chtěli implementovat AMF PHP přímo do jednoho, aby jsme to měli všechno v jednom,
a chtěli bychom implementovat SOAP jednoduše a eventuálně send nebo ostatní příklady. To zase záleží, protože pokud ti poradci napíšou, že jedině jsou a tak si zapaneš. To je příklad rezervačního systému svazky, to si to je samozřejmě, ale když už to musím dělat, tak bych to dal to vidět. Abych jenom tak. To jsem už mluvil, ještě se vrátím lehce k tomu generování administrace. My samozřejmě generujeme administraci, ale generujeme ji ze základní komponent, co jsou ty PHP šablony. Ono to všechno vychází tak, že vlastně ten systém vygeneruje ten jednou z posledních věcí, kterou jsme tam dělali taky, je globální VRV repozitář přímo ve frameworku, který se hodí na používání toho, abych tam vyšel soubory. Zajména kvůli tomu, že v většině my stejně vyrábíme nějakou JavaScriptovou a vyrábíme pro ten framework. Ale ve chvíli, kdy já na tom frameworku na jednou servu mám postavených 10 playlistů, 10 jednotlivých instalací, potřebuji to updatenout, ten jeden play JavaScript, tak ho musím uploadovat do 10 různých. A to bude to, my se snažíme vyhnout. Proto máme ten globální repozitář, kam my jsme jenom a v tu chvíli ho mám updatenutý všude. Určitě budeme mít 100% coverage testů, zase kvůli jednoduššímu updateu, protože potřebujeme tím zpravovat více klientů na jedno. A ve stádiu jsem se půjčil, proč tady ten systém tak, tady už je jenom doma, převedeme ty updaty, protože testy, které vyběhnou v rámci toho musíme vyhnout, a v podstatě všechno převedeme zpátky do a uklidíme si. Což znamená, že vyházíme zase komponenty. Už teďka při refaktoringu nás jim odstranil asi stavu, kdyby jsme to vzpěšnili, že to jenom kvůli tomu, že nebyla potřeba. Jenom se dobře, že už máme Můžu dotaz? Já bych se chtěl zeptat, proč jste si vybrali Neta? Nemyslím to nějak jako špatně, prostě proč? Protože piva a protože application RAM. A protože Zend Framework mi přijde moc. Neta je malý, ale si má skvělý čas. A výsledný prostor nebude potom robustný. A je to výsledný prostor. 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 A je to výsledný
Takhle to koncipujeme. Já jsem tam byl jeden slide. Ale... Tak. Já... Děkuji za to, co vydrželo.